Dobrý den, vítám vás u prohlídky pozemku v obci Javůrek. Jedná se o pozemek určený ke stavbě rodinného domu o výměře 1500 m². Nachází se na klidném místě na okraji zástavby a je z něj krásný výhled do okolní přírody, především do údolí Bílého potoka. Pozemek je rovinatý, takže zde nejsou potřeba náročné terénní úpravy a má obdélníkový tvar o šířce 22 metrů a délce 68 metrů. Pozemek leží u obecní komunikace, která momentálně prochází úpravou pro budoucí potřeby přístupu k rodinným domům. Součástí komunikace budou obecní vodovod a kanalizace, přípojka elektřiny je již v procesu vyřizování. Obec Javůrek leží přibližně 20 km západně od Brna a autem se dostanete do centra asi za 30 minut. Leží uprostřed krásné přírody, přímo nad údolím Bílého potoka, které přímo vybízí k procházkám a toulkám do přírody. V něm se nachází oblíbené turistické a cykloturistické cíle, jako například Šmelcovna nebo Hálův mlýn, kam je možné z Javůrku dojít procházkou. V Javůrku je k dispozici mateřská škola, restaurace a obchod se smíšeným zbožím. Další občanská vybavenost je pak v sousední obci Domašov, kde je základní a mateřská škola, obchod, restaurace, cukrárna, pošta, kadeřnictví a zdravotní středisko. Věřím, že se vám prohlídka pozemku líbila. Pro vícero informací nebo domluvení osobní prohlídky mě neváhejte kontaktovat. Za realitní kancelář Slen & Partners vám přeji krásný den.